České vlády, inženýr Miloš Zeman, a po dohodě s ním je momentálně prostor pro nějaké drobné dotazy, takže kdo má nějaký dotaz, tak nechci teda přihlásit. Trošičku si hraju na postavu dárka, který tuto práci normálně... To si hodně podobný, ano. A teda kdo má nějaký dotaz, tak je prosím. Přijdu za ním s mikrofonem. A panu premiérovi předám potom mikrofon na zodpovězení dotazů. Takže prosím, všichni jste měli silná slova, teď to nikdo nic. Předám mikrofon, zeptej se sám. Chtěli jste dotazy, tak se šejte. Pane Zemane, jak jste se ptal, jaký budou příští rok vaše důchody pro nás? Prosím vás pěkně, kdo se bude chtít zeptat, tak se musí postavit tady, jednak aby byl vidět a aby bylo dostatečně slyšet vzadu. Takže Karle, prosím, pojď tady. Jako, když teď povadej vzadu, tak je to pohod, jo? Takže prosím. Dobrý den, pane Zeman. Chci se zeptat, když budu chtít vstoupit do strany, co mám udělat? Dobýváte, že tady na tuto otázku bych mohl odpovědět i já, ale určitě ze zodpovědných úst je to lepší. Výborně, takže první otázka zněla, co chceme dělat s důchody. Přátelé, my vám nebudeme nabízet žebračenku 2400 korun a ještě tomu budeme říkat 13. důchod. My budeme hledat prostředky pro to, aby starobní důchodci nepřišli ne o 13., ale o 12., případně 11. Protože v této zemi sakra nikdo neví, že už minulý rok si vláda musela půjčit od České pošty, aby bylo na výplatu prosincových důchodů, protože na to neměla peníze. V téhle zemi nikdo neví, že důchodový účet je v deficitu 18 miliard korun, takže hrozí nebezpečí, že nebude ani na listopadové důchody, na to na prosince. A my v našem programu proto navrhujeme, aby vzniknul státní penzijní fond, který tu mezeru těch 18 miliard korun překryje tím, že do tohoto penzijního fondu půjdou všechny příjmy z dividend ČEZu, které jsou mimochodem vyšší než 18 miliard korun. Takže to není tak lákavé řešení a tak lákavý slib, jako u těch, kteří vám buď nabízejí 13. důchod, nebo u jednoho nejmenovaného politika, který nedávno řekl, když nás zvolíte, dostanete jako průměrný starobní důchod 15 000 korun měsíčně. A když se tohoto nejmenovaného politika Hospodářské noviny zeptali, kde na to vezme peníze, tak on se zarazil a říkal, cituji, doslova cituji, já jsem to jenom tak plácnul, abych se zviditelnil. Nesmíte nás brát příliš vážně. Konec citace. Čili já si myslím, že poctivá strana má zaproceně málo slibovat, aby se nemusela stydět za to, že píte po volbách na svoje sliby. My nechceme kupovat
svoje voliče mezi námi starobylými důchodci, protože já jsem malými starobylými důchodice za 2000, protože si myslím, že i starobylý důchodce má větší hodnotu, než jsou 2000. Ale my v našem programu nabízíme řešení, které říká, kde na to vezmeme peníze a co to udělá ne na 2400 korun na jednorázovou výplatu, ale na desítky let dopředu pro 2 miliony starobních důchodců. A to je právě rozdíl mezi populismem a hledáním rozumného řešení. Populista, přátelé, vám slíbí všechno, na co si vzpomenete. Dokonce i to, na co si nevzpomenete. Mně v životě nenapadlo, že by nějaký politik mohl slibovat, že zachrání český hokej. Ale i to se stalo. Takže já vám nic slibovat nebudu. Já vám nabízím řešení, které pro 2 miliony starobních důchodců znamená dlouholetou jistotu, protože bude na výplatu 12 důchodů. A ten 13. důchod vám prostě neslibuji, protože nejsem dovolený. A ani podvodný. A pokud je o druhou otázku, no to je jednoduchá stručná odpověď. A já vám, protože vy máte rádi bonmoty, já vám taky rád bonmoty, dříve než na tu otázku stručně, jasně a jednou větou odpovím, tak vám budu vykládat jednu anekdotu. V Bělsku se modlí Patrik k Bohu Otci a říká, pane Bože, dej, abych vyhrál v loterii. Modlí se 5 let, modlí se 10 let, modlí se 15 let. Po 15. roce se otevřou nebesa a Patrikovi se zjeví Bůh Otec a praví, milý Patriku, zžilo se mi tě, vyhovím tvému přání, vyhraješ v loterii, ale milý Patriku, i ty proto musíš něco udělat. Patriku, upsilos. Moje odpověď na vaši otázku zní, vyplňte členskou přihlášku. Takže děkuji.